Strana 4, cvičení 2, přečteme si zadání. Dopente čísla, která jsou na číselných osách vyznačena. Prohlížím si číselné osy, oni na první pohled vypadají podobně, ale pozor, 900 tisíc, 9 tisíc, 10 tisíc, 90 tisíc, 100 tisíc, 900 tisíc, milion. Takže pokaždé se musím zamyslet nad tím, co je ta kolik je ta jedna, ten jeden díleček, ano, protože tam by mohla nastat chyba. Tak, 900, takže ten díleček bude 10, takže o 10 méně, 10 před 900 je 890 a tady to máme 1010 10, 20, 30, 1030, tak pozor, 1000, žádná stovka, 30, 1030. Další číselná osa 9000, 10 000. No, takže to je tady po stovkách. Jeden díleček je 100. Takže stovka za 9000 je 9100. A za 10 000. 10 100. 90 000, 100 000. Takže díleček je 1000. Čili tady by bylo 5, takže to by bylo 85, 6, 7. Zkusím počítat dál. 88, 8, jo, 89, 90, takže jak jsem to říkal, 87 tisíc. A teďka tisíce po, skáču po tisícech za 100 tisíci. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže pozor, 106 tisíc. Ne 160, takže tady je 0 na 10 tisících, ale 106 tisíc. Tak pozor, tady se člověk dostane k chybě, ani neví jak. No 900 tisíc, takže tady se skáče po 10 tisících, pane. Takže tohle bude, os, já si to sem napíšu, 800 tisíc, takže to je blíž 10, 20, 30, 40, takže 800 40 tisíc a teďka milion, no 10 tisíc před milionem. Takže to je 990. 990 tisíc. Tak, snad jsem se v těch nulách a těch velkých číslech nezamotal. Kontroluji, bezvadný. Tohle by nebylo špatné, kdybyste si to cvičení zkusili ještě jednou a úplně sami.